To, co vidíte za mnou, tak napovídá, že nejsem doma v Beskydech, jsem v městečku Bergoisern v rakouských Alpách. A jsem tady proto, že zítra v 5 hodin ráno tady odsaď budu startovat na legendární mysteriózní závod Salzkammergut Trophy. Pokud náhodou existuje někdo, kdo tento závod nezná, tak je to 209 km a nějakých 7000 výškových metrů MTB zážitku. Já jsem ten závod nikdy nejel, pojedu ho poprvé a hrozně moc se těším a zároveň mám obrovský respekt, ale doufám, že těch zážitků bude spousta. Jinak Alpy mě přivítali tak, jak to hory umí, celou cestu, co jsem jel, tak svítilo sluníčko a v momentě, kdy jsem přijel, jsem sundal kolo ze střechy a šel na bike check, aby mi zkontrolovali kolo, jestli je v pořádku, jestli vůbec můžu na trať, tak se spustil takový slejvák, taková buřina a průtrž mračen, že v momentě na mě nezůstala nic sucha. No, ale už to vypadá dobře, dokonce vykouklo sluníčko, takže já doufám, že zítra to bude vypadat takto a ne tak, jak když jsem přijel sem. Tak a zítra se na to dobrodružství vydám na tomhletom stroji, je to Canyon Lux World Cup CF8. Jediné, co jsem teda vyměnil oproti Drásalovi, tak namontoval jsem 2.30 převodník místo 4.30 tady do těch kopců. Věřím, že budu rád, že jsem to udělal. A přehodil jsem pláště, obul jsem dozadu Vittoria Mescal, dopředu Vittoria Barzo, obě 2.35 a jelikož fakt nevím, co od toho závodu mám čekat, tak doufám, že to byla správná volba. Tak a je to tady. Den D, hodina H. A je to tady, přede mnou i za mnou je spousta bláznů, kteří si přijeli užít toto šílenství. V noci ještě hodně pršelo, takže je dost mokro. Uvidíme, co z toho bude a bude to tak dopadně parádní zážitek, tak pojďme na to. Tak pojďme na to. To vypadá, že se počasí uhoutí. To je super, hlavně ať není horko zase ještě nakonec. To bych nerad. První ucestováčku jsem projel, druhou jsem si pěkně užil, pojedl jsem chleba se sádlem a zase to pojede líp, doufám. Tak mi je to fajn. Alpské šotorinové serpentiny. Máme skoro 50 kiláků, takže čtvrtka bude za náma za chvilku. Hop, hop. Hop, hop. Díky. Hop. Yes, go ahead,
Thank you. Left. Thank you. Left. Thank you. To je mladé, to je nádhera. Vlastně potokem. Ty balvany v tom říct, co jsem chtěl říct. To tady. Blbě ale šlo. No, trošku mám okrom botech. Ale jo, pěkné. Hopla. Good. Přemýšlím, jestli by mě ty sítě udržel, kdybych tam vletěl. No to, zkoušet to nebudu. Stop. Kolik je to těch mokrých šutrech? Go.
Karlštátské jezero. Ještě můžu mluvit. Začínáme stoupat na Salzberg 3,2 km a 560 výškový asi. Masakr. Brána do pekla. Takže zatím jsem to vyjel celé, kromě asi 10 metrů, kde to bylo podmáčené a podkouzlo mi to, ale pak jsem jel zase dál, ale to, co vidím před sebou. No, zkusím se s tím popravit, co nejvíc, uvidíme. Danke. Okay. Ciao. Looks good. Tak já jsem se na krátké zhodnocení závodu vrátil na jedno z nejepičtějších míst závodu, Evigevant. Tohle, když jsem viděl na závodě, při závodě, tak se mi fakt nechtělo jet dál. To je naprostý luxus, naprostá paráda a nic krásnějšího jsem snad ještě v životě neviděl. Nicméně k závodu. Noc před závodem propršela, ještě ráno, když jsem stával po 3 hodině, tak pořád ještě pršelo, takže to bylo docela na morál se zvednout, donutit na ten start dojet. Ale už na startu naprosto šupá atmosféra, moderátor tam řval, hrála hudba, lidi povzbuzovali, tam už bylo tolik lidí ráno, já se divím, že se všem chtělo stávat. Fakt pecka. Vyrazili jsme hned samozřejmě do kopce, jedinak tady, a mě se jelo docela dobře, musím říct, že to bylo fajn. Tak nějak jsem si jel svoje tempo, říkal jsem si, tak jak jsem to měl dopředu naplánované, že si pojedu svoje tempo, nenechám se strhnout davem, a to jsem taky dodržel. Další věc, kterou jsem si říkal, že udělám, že budu stavět na každé občasovačce
v klidu tam pojím, napiju se, doplním zásoby, což jsem teda nedodržel. První občerstváčku jsem projel, protože jsem si nevšiml prostě. Další nevím, někde až na 50. kilometru snad jsem zastavil konečně a najedl se, napil, doplnil to, co jsem potřeboval. Potom na 100. kilometru mě čekala rodina, takže to bylo další takové nakopnutí. Do té doby se mi jelo fajn, jelo se mi dobře, tam jsem se chvilinku zdržel. No a tím, že jsem se tam zdržel trošičku díl, tak jsem i trochu vytuhnul, dalo mi trošku práci se rozjet, zase dostat se do tempa. Přišly nějaké drobné krize, ale nic, co bych nedokázal přebít kouskem banánu nebo nějakým gelem. Takže jsem jel, nasledovaly sjezdy, úplně brutální bahení vlastně po šutrech. Místo chodníku byly potoky, protože tím, jak v noci pršelo, tak všude byla spousta vody. Ale pořád zase jsme projížděli naprosto epickými místy, nádhernými, které jsem neviděl ani u nikoho ve videu třeba zatím. Hleděl jsem na to s otevřenou hubou doslova. Pak přišel obávaný Salzberg na 140. kilometru. Předtím jsme si tak trochu odpočinuli na cyklostezce kolem Halštatského jezera a začalo se stoupat na ten Salzberg, což je kopec, který má 3,2 km a na tom nastoupá až asi 650 metrů, takže docela masakr. Zavěruje tam sklon okolo 30% a tam se musím přiznat, že už jsem kousek tlačil. Ale vyjel jsem hodně vysoko a byl jsem už tím, jak jsem jel svoje tempo a nejel jsem úplně moc rychle, tak jsem byl ve skupině, kde už nebyli takoví ti borci, co to jedou všechno, a v podstatě jsem byl jediný, kdo ty serpentiny na Salzberg nahoru šlapal. Jinak to všichni šli už pěšky. Tak po tom Salzbergu tam jsem se docela vyšťavil a následoval po krátkém sjezdu v podstatě další hned stoupání, skoro 8 km, a tam byla ta krize už pořádná, tam jsem se jako fakt hodně trápil, ale vyjel jsem to a i když mi už nebylo moc dobře a už se mi v hlavou honily myšlenky, že to zabalím a vykašlu se na to, tak nakonec jsem to překonal a posledních 20 km snad, já nevím, jak se to stalo, dostal jsem úplně novou dávku do žil, do svalů a všude možně a makal jsem fakt doraz. Nakonec jsem dojel do cíle, dojel jsem v čase 14.38 a nějaké drobné a vím, že to jde zajet líp a já jsem si tohleto nechal na příští rok, takže mám nějaký startovací bod a tím se budu řídit, prostě příští rok to musím překonat. I když jsem si teda v cíli řekl, že už nikdy víc. Tak, to byly moje dojmy ze závodu, ještě teda bych chtěl říct, že organizace závodu, support, podpora všeho možného, regulovčíci, značení, to bylo naprosto bez chyby a naprosto úžasné a nebylo na co se vymluvit. Včetně počasí, to organizátoři objednali taky geniálně, líbilo se mi to. Jak už jsem řekl, chtěl bych to příští rok zkusit znovu, líp, a zaměřím se na to, možná to bude chtít trochu víc speciální trénink, protože už je to něco, na co nestačí úplně jen tak obyčejný trénink, prostě občas se projet. Chce to víc. A co bych chtěl ještě vypíchnout, to byly neuvěřitelné fanzóny po celé trase. Ti lidi tím závodem, jak už jsem říkal, opravdu žijou a oni prostě vytáhnou židle, stoly, napíchnou tam bečky a celý den tam sedí a na každého závodníka křičí, skandujou, pozbuzují. Zvlášť, když vidí, že má na těch řídítkách to Ačko, tu nejdelší trasu, tak to se můžou normálně z toho potrhat. Perfektní, nakopne to, nabudí to a strašně to pomůže. Já mám hlavní cíl sezóny teda splněný, jsem plný dojmů, zážitků a strašně moc se těším na příští rok, kdy to sám sobě nandám a bude ten čas lepší. Tak a vy se sem taky přijďte někdy podívat, je tady opravdu krásně a stojí to za to. Tak mějte se fajn a čau.